Necromunda je zasazena do světa Warhammer 40 000. Z ní si ale bere jen základ, jako podloží, do kterého patří. Je na míle vzdálená galaktickým problémům Impéria, všech jim vedených válek a rozpínání po známé galaxii. Ve světě Necromundy se věnujete mnohem niternějším problémům. Kde vydělat pár kreditů na jídlo pro své žoldáky? Spojit své síly s jiným gengem a věřit neznámému veliteli, se kterým se pak rozdělíte o zisk, nebo raději najmout další žoldáky za drahé kredity? A co tohle teritorium? Bude bezpečné? Nečeká vás v tunelech příšera, mutant nebo najatý ostřelovač? Máte se na příští úkol vybavit jen lasgunem, brokovnicí nebo vzít rovnou plamenomet? A vylejčíte bojovníka, který přišel o ruku. Vybavíte ho kybertechnologií. To všem stojí spoustu kreditů. Kde je vezmete? Stál vám ten bojovník za to? Nebude levnější a účelnější pro celý gang jej propustit, nechat ho svému osudu, ať se o něj postarají stoky a bažiny Anderhaivu? To jsou otázky, kterými se budete muset zabývat, které vás budou tížit, jelikož na jejich správném vyhodnocení bude záležet úspěch vašich bojovníků. Úspěch je však na Necromundě, spojen s obyčejným přežitím všech nebezpečí, které na vás úl připraví. Na druhou stranu budete mít radost z každé úspěšné mise a vylepšení vašich svěřenců. Budete je opečovávat, starat se o ně, dýchat za ně a také se o ně budete strachovat. Máte-li chuť zabývat se takovýmito otázkami, mikromanagementem bojovníků, jejich vylepšováním a postupem, je návštěva Necromundy pro vás jako stvořená. Přijměte od nás pozvání na tuto planetu. Podíváme se do některých jejich městských úlů, jejich stavbě nebo zničení. Povíme si o historii, sociálním zřízení a hierarchii. Postupně navštívíme také samotné klany a nájemné žoldáky, kteří zde žijí a nabízí své služby. Všichni bojují u každou píť teritoria, každičký kredit či předmět, který by mohl mít pro někoho významnou cenu. Vydejme se tedy společně na pouť úly Necromundy v této minisérii, kterou si pro vás připravil Arbitrator Hravárna. Jen pamatujte, cestovat na Necromundě bez doprovodu se nevyplácí. Planeta Necromunda je, jednoduše řečeno, jeden velký urbanistický svět s úžasnou průmyslovou produkcí. V průběhu tisíciletí se základní účel Necromundy nezměnil. Celá planeta je propojeným soukolím továren, dolů, rafinérií a zpracovatelských závodů. Vyrábí se zde tisíce typů různého materiálu a zboží pro použití ve všech imperiálních planetárních systémech. Právě zde se tváří významné procento válečné produkce různých zbraní pro celé impérium, od klasických brokovnic a boltrů přes autogany až po laserové zbraně. Obrovské kovárny vyrábějí myriády veškeré munice pro celou Astra Militarum. Kromě všech možných továren jsou v úlech na planetě vystaveny také početné farmy, jak pro pěstování klasických rostlin, tak v mnohem větším zastoupení jsou to farmy zřízené k plnohodnotnému zpracování veškerého odpadu. Jídlo je vyráběné synteticky a voda neustále recyklována. Čerstvé plodiny jsou rezervovány pouze pro vyvolené. Kromě této důležité produkce je Necromunda jedním ze světů, jež zásobuje císařské kapituly Space Marines novými rekruty, které potřebují při svých válečných taženích doplnit ztracené počty. Tito noví rekruti procházejí za léta fungování perfektně zpracovanou povolávací mašinérií. Účinnost této mašinérie je z principu jednoduchá. Speciálně vycvičené a početné klany schromažďují volné mladé jedince ve všech úlech. Ti jsou následně odesíláni do sběrných kasáren na jediné orbitální stanici, která je Necromundě přiřazená, Selenino Oko. Odtud jsou již kadeti distribuováni do všech potřebných hvězdných systémů. Necromunda je zbavená zbytku své původní přírodní krásy. Její povrch se za tisíciletí změnil na pustinu větrného popela a nahromaděného průmyslového odpadu.
Nerostné bohatství planety bylo do posledního gramu vytěženo, od vrcholků hor po hlubiny oceánů. Hory byly kvůli těžbě srovnány na planiny. Oceány plné života se díky těžkému průmyslovému znečištění změnily na větší rybníky plné jedovatého nebo radioaktivního kalu. Kdysi úrodné planiny zcela zmizely pod urbanistickou výstavbou impozantních továrních a bytových technologií. Nové stavby se umisťovaly na staré, nepotřebné a vyřazené. Tak se postupně vytvářely nové, umělé městské hory, které narůstaly, až svou výškou přerostly ty původní a dávno zaniklé přírodní hory. A právě tyto obrovské, nad oblaka tyčící se městské technologické komplexy jsou známé jako úlová města, jednoduše úly. Mezi úly pak nelze nalézt nic jiného než nekonečnou poušť z průmyslového a často jedovatého popela. I zde je však možné nalézt život. Poušť je obývána nomádskými kmeny mutantů zvaných Ash Raiders, kteří se přizpůsobili životu v nebezpečném prostředí. Pro jakoukoliv karavanu nebo poutníka procházejícího pouští je velmi nerozvážné podstupovat takovou cestu bez výstroje a ochrany. Nad touto pouští leží těžká oblačná vrstva znečištěného ovzduší. Vysoké věže městských úlů stoupají z mlhy jedovatých oblak jako ostrovy objevující se v popelavém moři. Některé úly jsou propojeny silnicemi, nadzemními drahami vlaků a technologickými konstrukcemi, které se vinou vysoko nad terénem. Krajina a změť potrubí a pylonů, na kterých je vše zavěšeno, pak připomíná skamenilý les zapletený do pavučiny nějakého obrovského pavouka. Vypadá to možná romanticky, ale žít v úlech je jako žít v srdci nějakého obrovského stroje. Obyvatelé žijí v neustálém rachotu továren a strojů, které naplňují každou halu, tunel i obytný habitat. Vše je zde podřízeno průmyslu a produkci. Přestože celá Necromunda přežívá s tak pekelným stavem životního prostředí, je pro Imperium velmi cenným světem. Z původních zdrojů Necromundy už zůstalo jen pramálo. Celá planeta nyní žije z nahromaděných odpadů své minulosti. Její obyvatelé se naučili veškerý odpad znovu kultivovat a recyklovat, aby ze svého vyčerpaného světa vytlačili nový život. Každý úl má vlastní recyklační zařízení, která přeměňují dříve použité organické látky na poživatelné syntetické potraviny. Skutečné jídlo se dováží z jiných planet, ale představuje drahý luxus, který si mohou dovolit jen ti nejbohatší a nejprestižnější nekromundiané a aristokraté žijící v nejvyšších částech úlu. Populace Necromundy je aktuálně nad kapacitu samotné planety, která již nemá šanci tak obrovské množství obyvatel uživit. V současné době je na Necromundě pravděpodobně více lidí, než kdy žilo v celé historii Terry, až do konce 20. století. Pokus o imperiální sčítání Traziorského úlu odhalilo odhadovanou populaci 1 miliardy lidí, a to pouze v horních úrovních úlu. Přes 10 miliard bylo číslo po přičtení střední části úlového města. Od sčítání pod úlí už se upustilo. Následně již nebyl učiněn žádný další pokus sčítat populaci Necromundy v jakémkoliv jiném z několika tisíc úlů na planetě. Odhadovaná světová populace musí být více než 100 miliard lidí. Vzhledem k tak obrovskému počtu lidí není možné prosazovat obvyklou ústřední správu, jak je tomu na jiných imperiálních světech. Namísto toho se vyvinul jakýsi feudální systém, kdy lidé jsou podřízeni vždy jen silnějším členům v hierarchii. Tato forma městského feudalismu je samoregulační. Slabší klany přirozeně hledají ochranu silnějších, jejichž základna se postupně rozšiřuje. Tam, kde se setkají soupeřící klany, je nevyhnutelné, že jejich síla bude otestována v boji. Schopnost klanu uplatnit svou moc je jediným měřítkem jeho vlivu. Spory a boje mezi gengy jsou nekončící. A právě oni jsou zásadní součástí fungování Necromundy. Jsou to tyto konflikty, které vytvářejí společně s prostředím tak specifický svět, jakým Necromunda je. Chystáte se na výpravu do Underhiveu? Toužíte zažít dobrodružství plné adrenalinu a hledáte k tomu průvodce? Garantujeme vám přežití.
na vašich výpravách. Nehledejte dál. Nevydávejte se do Anderhajvu bez zkušeného doprovodu od triverských průvodců. Jinak vracíme vaše kredity zpět. Mezitím, co si Necromunda žije vlastním životem, na galaktické úrovni pokračuje nekonečná apokalyptická hra, a to jak na hranicích Impéria, tak v jeho srdci. Někdy ale masivní armády nemohou uspět, a to hlavně, když je zapotřebí odstranit jednu rušivou osobu nebo skupinu. V takovém případě přichází ke slovu neličtí zabijáci Officio Assassinorum, kteří jedním úderem končí povstání lokálních populací a hatí plány svých nepřátel. Tento příběh však bude muset počkat, neboť nadešel čas se rozloučit. Ještě předtím bychom, jako obvykle, chtěli mnohokrát poděkovat našim patronům na startovači, kteří naši činnost dlouhodobě podporují. Náš dík směřuje k mistru Makajsonovi, Kubekovi, M. Kovaříkovi 88, Barikovi, César Martinovi, J. Prokopovi 73, Revitalovi 91, Galovi, Asuiki Ray, Emeldir, Velkýmu Danovi, Todovi, Exdeovi, Moranosovi, Garentorovi, Deskofobii a Mirku Kodakovi. Vaší podpory si nesmírně vážíme. Pokud budete mít nápad, jak náš podcast zlepšit, budeme moc rádi za jakýkoliv komentář, ať už na Facebooku, Discordu, nebo prostřednictvím mailu. Najdete nás na SoundCloudu, Spotify nebo iTunes. Jako obvykle budeme moc rádi, pokud se rozhodnete šířit náš podcast dále, protože nikdy nevíte, koho to může do světa Warhammeru zlákat. Mockrát vám děkuji za pozornost a nechti vám soubohové kostek naklonění.